Já vás vítám, vás na přednášce předmětu vizualizace dat, bude věnovaná etikové žurnalistice. Datová žurnalistika, protože se považuji za novináře, tak je moje osobní téma. Neznal jsem na tom toho odbornějšího, tak mám to se předpokládat já. Prezenčku posílat nebudu. Bude to dneska strukturovaný, takže v první polovině vám budu vykládat o tom, co to ta datová žurnalistika je, co musí s vizualizacema. Prolítneme to během půl hodinky a během půl hodinky by to mělo být všechno jasný. Takže v té první polovině vám teda vykládám něco já, v té druhé polovině pustím film, který je, jmenuje se to Journalism in the Age of Data, je to v angličtině, ale s anglickýma titulkama. Takže to snad bude pro většinu v pohodě. Z toho důvodu neposílám prezenčku, protože na ten film se ostatně můžete podívat doma, takže neposílám. Pokud bude na konci čas, tak ještě tak může ta diskuzi právě na téma datová žurnalistika, ale uvidíme, jak to vyjde. Protože je tenhle týden neklidu a já mám trošku špatný svědomí, že jsem ještě nikde nedemonstroval a nic nebořil a neníčil, tak jsem si řekl, že aspoň zkusím tady, když mám tu možnost přednášet, že zkusím aspoň pokrásit nějakou korporaci. A koho fakt nesnáším, tak je Disney a Medvídek Pooh, takže tahle přednáška bude protkaná obrázkama z Medvídka Pooh. Jenom se potom zjistil, že to stejně nevadí, že to legální, když to je pro studijní účet. Tohle už jsem říkal, to je úvod. A já skočím rovnou do prostřed, začnu příklady toho, co to datová žurnalistika je. Já začnu datovou žurnalistikou. Tohle je snad úplně to nejkrásnější. Co v tom oboru a postupně zjistíte, co to znamená ta datová žurnalistika, co ten obor je. Tohle je snad to nejkrásnější, co vzniklo. Je to mapa arabských nepokojů. Vytvořili Guardian loni na jaře. A nejdřív předvedu. Dole na té ose, doufám, že to vidíte, kdo nevidíte, dole na té ose je seznam těch arabských zemí, ve kterých probíhaly nepokoje. A směrem nahoru, nebo směrem pod sebe, tak plyne čas. Tak, a to, co na té ose vidíte, tak to jsou události, které se tam odehrávaly. Teďka uprostřed to, co je nejakčnější, je Libie, vpravo je to Tunisko, to je květen 2011, chvilku oddech, zase Libie, vlevo to je Egypt, vpravo Tunisko a tak dál. Můžete si to projet až k tomu, co se děje teď, až k těm aktuálním věcem. Můžete dokonce i couvat. Tak, když na jakýkoliv ten bod kliknete, nebo když na něho jenom najdete, tak se vám zobrazí vlevo nahoře, tam můžete vidět, co to je za událost. A když si to rozkliknete, tak se vám otevře článek věnovaný té události. Tak, aniž nebudu zatím úplně vysvětlovat ten kontext, půjdu dál. Tak, další moc pěkná vizualizace. Tohle je případ německého poslance za zelené jménem Malte Špic, který se soudil s T-Mobilem o data, který o něm T-Mobile za posledního půl roku uchovával. Nakonec se vysoudil, dostal ty data, redakce Zeit ty data ještě trošku obohatila a můžete se podívat, jak vypadá půl rok toho poslance z pohledu dat na T-Mobile. Jo, tak ono bylo jenom
vidíte, jak ten, člověk cestuje, kdy volá, kdy posílá SMSky, kdy má mobil zapnutý, kdy ho má vypnutý, takže spí. Spoustu dalších věcí. Když to ještě trošku zrychlím, tak tady dole v těch sloupečcích by se mělo zobrazovat, ono tam kousek chybí z nějakého důvodu, by se mělo zobrazovat, co to je za den v měsíci, jakou část toho dne, to jsou ty tmavší sloupečky, ukazují, jakou část toho dne byl vzhůru, to světlí je, když spí. Nebo prostě, když o něm není nějaký, když se ocitne mimo záznam. Tak. Půjdu dál. Tohle je vizualizace, kterou vytvořila pro New York Times novinářka Amanda Cox. Ještě o ní bude ten film, nebo bude vystupovat v tom filmu. Co v té vizualizaci najdete? Tady tahle osa to je reálný vývoj ekonomiky a když si to proklikáte, tak tam objevíte spoustu malých, jsou tam snad trochu viditelný, spoustu malých čár, které jdou povětšinou nahoru. Tak ty čáry, to jsou čtyřletý odhady vývoje ekonomiky, která ona bere zpětně a potom k těm odhadům doplňuje ten reálný vývoj ekonomiky. Takže teďka je toho snad vidět většina a ona došla tady tohletou vizualizací k tomu, že 80% odhadů vývoje ekonomiky je příliš pozitivní. Můžete se pak podívat i na to, jak vypadá ten závěrečný odhad. Vidíte zase potom strmým klesání, který teďka nastává, to tmavší část je to, co se děje, ta světlejší část je ten odhad. Tak potom, co se teďka děje, tak pořád ty odhady ekonomiky počítají s tím, že půjde strmě nahoru. Což ona tady vlastně vyvrací, jo, tady tohle vizualizací, nebo říká, že na 80% se to nestane. Tak. Když půjdu ještě dál, Miller Center zhromažďuje mimo jiné údaje o proslovech amerických politiků, například inauguračních řeček nebo potom všech možných dalších proslovek. Takže tam máte na těch stránkách obrovský balík dat, který je tam prostě obrovský balík proslovů. Co s tím? Jo, ještě jsem to našel. Tak tady máte zase z toho obrovského balíku textu, který neobsahuje žádný vazby, nic, prostě je to obrovský balík textu, to je všechno. Tak zase myslím, že Amanda Cox, každopádně redakce New York Times, vytvořila tady tuhletu fantastickou věc. Nahoře máte přehled prezidentů. U každého toho prezidenta máte rovnou TechCloud, takže se můžete podívat, to, co je největší, tak jsou samozřejmě ty nejpoužívanější slova. Můžete se podívat, že Barack Obama nejčastěji říká Nation, kdežto, tak to nevím zrovna, kdo je, James Monroe říkal Great, to je úžasný. A jo, zatímco George Bush říkal Freedom America, takže tímhle tím způsobem se dokážete dostat k souvislostem, které by vás nějak nenapadly. Když uvidíte ty dva texty, jeden text George Busha, druhý text Baracka Obamy, tak tam samozřejmě tyhle, můžete to nějak cítit, máte ten pocit, ale nepřijdete na to takhle. Když si pak rozkliknete ty jednotlivý slova, třeba nation, tak zjistíte, kde všude v tom proslovu to slovo použil. A tady ještě nahoře, tady je taková pěkná lista, si můžete podívat, který prezident to slovo používal jak moc. Jo, takže když se podíváte na George Busha, tak teď tady máte proslov George Busha a použití slova nation. Tak a poslední je. Poslední vizualizace, kterou tady ukážu, tak zase stejný problém. WikiLeaks, když tuším předloni na podzim, se objevily ty kabelogramy, které usvědčují americkou diplomacii ze spousty různých nepěkností.
tak zase se objevily jako, jako balík zpráv, se kterýma těžko můžete, těžko se v nich vyznat. Jo, vy když přijdete k těm, tady na tyhle ty stránky, k těm kabelogramům, tak vůbec netušíte, co s tím. No a spousta médií to zpracovala do... Tak, teď to tady nemám, ale tady na to popíšu. Spousta médií to zpracovala do takové krásné interaktivní mapy. A myslím si, že dost z vás to určitě vidělo. Je to mapa, kde jsou jednotlivý body podle toho, odkud ty kabelogramy pochází, nebo třeba jakýho jsou stupně utajení, nebo čeho se týkají a tak dále. Takže si přes tady tyhle ty kabelogramy, nebo přes tady tuhle tu mapu, vy si dostanete k textu těch jednotlivých kabelogramů. Místo, abyste tady, na téhle, tady v tomhletom seznamu hledali, kde je tam napsaný Praha, nebo Česko, nebo Jarsko, nebo odkud, kdo tady je, tak díky té mapě se tam dostanete přímo. Když to zhrnu, tak jsou na světě dvě redakce, které s datovou žurnalistikou, teď už snad jako malinko tušíte, co to může být, které s datovou žurnalistikou a s těma vizualizacema pracují. Jo, je to datablog britského deníku Guardian, ten je, k tomu se ještě dostanu, ten je asi úplně nejzajímavější, a pak jsou to infografiky data týmu a redakce New York Times, včetně té Amandy Cox. Tak a to, co jsem říkal doteď, tak to by jsem jako někdy přednášel. Tohle je úplná novinka, to jsem teď jsem začal zkoumat, jak s tím pracují česká média, že česká média už na tou žurnalistiku taky objevila. Dokonce tady dneska i několik lidí, kteří o ní mají zájem, pokud jim jsou, je tady Ondra Součev, Český televize, je tady možná Lukáš Bauer, ČTčka, je tady ještě pan Honc Ihned, takže média o to mají zájem. A tady se můžete podívat například na deník Aktuálně, který má tady, tohle je vlastně první opravdu zajímavá věc, nebo mám pocit, že je zajímavá, českých médiích, která se objevila. Tohle je zhrnutí předchozích 24 hodin. Takže vy místo toho byste si museli projíždět kompletně deník, kompletně zpravodajství, kupovat noviny, cokoliv. Tak vy se tady podíváte, jaký klíčový slova se v těch článcích nejčastěji objevovaly za posledních 24 hodin. Má to samozřejmě trošku mouchy, je tady namíchaný sport a domácí události a zahraniční události, takže to vypadá, že to jako jediné, co se opravdu dělo v posledních 24 hodinách, tak byl fotbal, Euro 2012 a nehoda. Nebo jo, tak policie vám toho asi taky moc neřekne, ale mezi tím tam najdete užitečné informace. Milan Baroš to není, ale třeba Costa Allegra, asi když na to kliknu, tak se dostanu k těm článkům z poslední doby, kdy jsme psali o tématu dneska. Jo, tak se dostanete k nějakým článkům, který jsou důležitý nebo zajímavý. Tady máte potom díky z těch článků. Turistická loďka Costa Allegra dorazila do přístavu na Seychelles. Další věc, aktuálně zprovozně Wikipedia. To je taky docela zajímavý. Je to samozřejmě, jako napadne vás to, je to jednoduchý, není to nic složitýho. Nicméně to, že se v českých médiích něco takového stane, tak není úplně samozřejmě. Jo, je tady týden neklidu zase, můžete si to rozkliknout a dostanete se k popisu týdne neklidu. Česká televize má tuším něco podobného, ale nemá to veřejně, zatím si to cisí prostor v rámci systému. Ale zase tohle je článek o tom, že tuším včera se otevřela Tugendhatka po roční rekonstrukci, nebo dvou leté dokonce. A Česká televize Brno k tomu dělá speciál. Tady máte tady takovýhle článek na český média jako příjemně progresivníma věcma. Jo, tady máte časovou osu, kde si můžete projet, co v Tugendhatce, co se tam kdy stalo. Je to ve fleši. A když se jdete o kousek níž, tak
tak je tam tady tahle ta věc. Vytvořila ji Petra Kubáčková, to je ten stejný člověk, co dělal tu vizualizaci na úvodní stránce tohohle předmětu. A můžete se tady podívat na mapu Tubinatky, na to, co, aniž byste tam šli, tak na to, co kde je. Je nějaký stůl, nějaká židle, klavír, taboret, na materiály, jo, všechno tady vidíte takhle pěkně před sebou. Prostě ty média vám dají mnohem, nebo tohle vám dá mnohem bohatší informaci, než by vám poskytl text, nebo třeba i fotky. Jo, tady pracuje se ze spoustu dalších formátů. Můžete si udělat test, jestli víte, co kam patří. Je to moc pěkný. O úmyslech České televize svědčí i to, že má nějakou přímo sekci věnovanou datu. Podobně jako to má třeba Guardian, má datablok, tak Česká televize, nevím, jestli je to jenom Brněnská, no, myslím, že jenom Brněnská, má tady tohle datapoli, není to pro celý včera, tady šlo, je to vaše. To je naše, ale Česká televize, pravdajský daty začíná s něčím podobným, nebo jo, takže trošku, jako, ty to berem trošku jinak, trošku ve větším, to je na to celý oddělení. Jo, to jsme chtěli, vzniklo to tady, ale teďka už to pomalu i Praha začíná používat. A tady je další věc, která je to logický, protože i hned, protože Hospodářské noviny mají samou ekonomickou část, tak tady se můžete podívat na přehled těch dat z ekonomiky. Tak já se vrátím. To, co jsem vám teď ukazoval, to jsou příklady datové žurnalistiky k těm obecnostem, co platí pro datovou žurnalistiku, jak souvisí, nebo myslím si, že je zřejmé, jak souvisí s vizualizacemi, ale ty další detaily si k těm se dostaneme později. Teď se vrátím o kousek dál, a to je nebo o kousek zpátky, ke klasické žurnalistice, k tomu, jak staví příběh a co se, jaký potom mění nebo bude měnit ta datová žurnalistika. Když se podíváte na tady na tuhle titulku, je to titulka New York Times z 16.4.1912, je to ztroskotání Titaniku. A teď kouzlo. Titulka 17. září 2001 a útoku na Twin Towers. Podívejte se schválně, zkuste tam najít 10 rozdílů. Jo, mezi tady těma dvěma titulkama. Je mezi nima 100 let a kromě té barvy, kromě jako změny formátu, neřeším teďka to, že celý ten obor jako žurnalistika funguje trošičku jinak. A ten výstup žurnalistický, papírový, je pořád stejný. Ten výstup před 100 lety chyběla mu barva, ale jinak fungoval úplně stejně jako tady tenhle ten výstup. Jenže to, co mění ty mediální výstupy, které doteď vypadaly pořád stejně, tak je internet. To byste asi čekali. S internetem se objevilo několik víceméně sociologických fenoménů, které vedly k tomu, že média se demokratizovala, kdokoliv má přístup do médií, založíte si blog, píšete na Facebooku, máte účet na Twitteru, všechno to jsou média, jo, vším tím jste schopni se vyjadřovat. Média měla monopol na obsah. Jmenuje se to one-to-many. Je to součást one-to-many přístupu, kdy jeden mluví k mnoha lidem a ti ostatní ho poslouchají, protože ten jeden je autorita, jo, to médium je autorita. A současné prostředí internet to změnil tady ten model. Teďka všichni mluví ke všem. Není tady někdo, kdo by měl tu autoritu, aby mohl všem ostatním vykládat, jak to je.
je tady spousta, je tady user content, jsou tady uživatelé, kteří sami si vytváří ten obsah, takže zase další konkurence pro média. Vznikl consumer, organismus, který zároveň produkuje obsah a zároveň ho konzumuje. Jsme všichni. Měl blogy, sociální sítě, takže ty média, které do téhle doby měla kouzlo té autority, toho, kdo vám říká, co jak je, co jak máte dělat, jak věci fungují, tak o tohle kouzlo přišla. Což je to strašný průser pro ně. Jo? Další věc. Přišla finanční krize spojená s hypoteční bublinou a média přišla o zdroj peněz, jako ve Spojených státech, ale u nás se to tak nějak rozplyzle, kde v podstatě taky ty důsledky jsou vidět i u nás. Média přišla o inzerci a krátily se jim rozpočty ze všech stran, takže druhá věc, kromě toho kouzla autority, který měla, tak přišla ještě taky o peníze. No. A třetí věc, která následovala tady po těchto dvou, je to trošku zjednodušeně, ale složitě to vykládat, to by nemělo efekt. To, k čemu vedly tady tyhle dva kroky, tak je to, že se rušily papírové redakce. To, že v roce 1912 a v roce 2001 vypadal ten papírový výstup New York Times stejně, tak je způsobený tím, že ta redakce byla stabilní, pořád jako nic se tam nedělo, pořád ta redakce fungovala, nebylo potřeba nějak měnit, měla ten mocenský monopol médií. Teď najednou se ty redakce ruší, jenom ve Spojených státech se zrušilo, nevím, jednotky redakcí se zrušily, ale desítky redakcí se optimalizovaly v uvozovkách. Optimalizace je takový ten proces, pracuji v Mladé frontě, přes tam probíhá optimalizace, to znamená, vždycky jako půlka lidí odejde, prostě zmizí, protože už na ně nejsou peníze, takže se ty média, ty redakce optimalizují. Investigace, nejdražší věc v médiích, nebo jedna z nejdražších, tak nefunguje, protože na ně nejsou peníze. No, takže ty média, které doteď měly roli toho hlídacího psa demokracie, nebo aspoň se tomu tak říkalo trochu eufonicky, tak najednou ji ztratili. Jo, ten hlídací pes demokracie obrazně chcípl. Média tím pádem přišla o prestiž, což je úplně to nejzásadnější. Když se podíváte na tabulku prestiže různých povolání, tak novinář samozřejmě víte, kde je. Nicméně, tím, že se staly tady tyhle ty věci, tak jako každá krize, tak i tahle krize posunula média zase jako o kousek dopředu. Takže ty redakce, které, když se začaly rušit ty papírové redakce, tak se objevily, tak ty redakce tím, že začaly fungovat online, tak začaly objevovat úplně nové věci. Musela, protože přemýšlela, jak třeba zpeněžnit online obsah, jak s tím vůbec začít pracovat, takže musela začít poslouchat vizionáře, kteří jim říkali, jakým způsobem tam mají peníze, jo, na webu. A jeden z nich, je, to jméno asi budete znát, Tim Berners-Lee, je to vynálezce v uvozovkách protokolu www, takže vynálezce moderního webu, který někdy od poloviny nultých let 21. století začal básnit o tom, že ten protokol www je historický a že současný web potřebuje něco nového, že potřebuje něco, co by ho uspořádalo pro prostroje, aby ten web byl čitelný pro stroje. No a mluvil o takzvaných linked open data. To znamená, určitá data, která například vlády mají k dispozici, tak by měla být volně k dispozici a měla by být ještě ke všemu ve strukturovaných formátech. To znamená, měla by se objevit online tak, aby i ty stroje dokázaly s těmi daty pracovat. To znamená, v tom úplně nejzoufalejším případě jsou linky, jsou ty open data, třeba excelovské tabulky, který úřad dá k dispozici na web, ale v ideálním případě jsou to API, XML data a tak dále. Každopádně média objevila, že tady tyhle ty věci že mají pro ně specifickou hodnotu. A vlastně první, kdo tady s tímhletím začal operovat, tak byl deník Guardian. V březnu 2006
asi typicky, že to vzniklo v Británii. V březnu 2006 rozjel deník Guardian jako snad první nejenom médium, ale první subjekt, který se dostal do kontaktu s Open Data, velkou kampaň. Ta kampaň se jmenovala Free Out Data a byla zaměřená na vládní agentury, které vlastně za veřejné peníze tak získávaly data o infrastruktuře státu, byly to tři agentury, jedna z nich měla geografická data, další měla data o dopravě a tak dále. Deník Guardian do nich začal ručet, ať teda tyhle data, které jsou za veřejný peníze, tak ať je dávají ven, ať je dávají jako strukturovaná data. Ta kampaň byla víceméně úspěšná. V březnu 2009 Guardian podpořil ještě tím, že založil Datablog, to znamená to médium, který s těmihle datama bude pracovat a který z nich bude dělat vizualizace, který má potom přiblíží tady ty data lidem. Mělo by to být tady tohle. A tuhle vizualizaci Guardian, tuhle vizualizaci Guardian otevřel ten Datablog. Tím začal. Tímhle vznikla v podstatě datová žurnalistika. Je to, a teď je snad, doufám, úplně jasný, jak vizualizace souvisí s žurnalistikou nebo s datovou žurnalistikou. Tohle je státní rozpočet Velké Británie, kde ty jednotlivé kytičky na tom velkém středu, tak to jsou ty jednotlivé agentury, nebo u nás by to byly ministerstva. A u každé té agentury si zase dal, tohle je obrázek, oni to tuším zveřejnili tehdy jako interaktivní proklikávací. Takže vy se tam můžete podívat, která agentura za co utrácí a můžete jít dál do těch dalších úrovní. Jo, je to, v Česku se teďka tady tahle ta věc objevila taky, příště vám o tom bude vykládat Michal Škop. Rozklikávací rozpočet ve většině zemí, když už se tam dostane Open Data, tak rozklikávací rozpočet je ta první věc, která se objeví. Jo, vznikla už třeba v Polsku, ze střední Evropy, teďka vznikla i u nás. Takže tady tímhletím Datablog otevřel datovou žurnalistiku. Vedlo to až k tomu, tady tahle ta kampaň, kterou podpořil jí tehdejší premiér, tuším do roku 2009 nebo 10, Gordon a i současný britský premiér Cameron, hrozně nadšeně svým vládním příkazem, nešlo to přes parlament nebo tak dál, což je mimo jiná naděje i pro Česko, že Open Data by se mohly prosadit, tak britští premiéři podpořili vznik takzvaného datového katalogu, takže v lednu 2010 se na adrese data.gov.uk objevil seznam těch vládních dat, těch otevřených dat, se kterými se dá potom pracovat. V lincích, který vám potom dám té přednášce, doporučuji, je to strašně zajímavý projev Davida Camerona, současného premiéra, který vysvětluje, že nastává vlastně post-byrokratická éra. Je otázka, jestli to platí, ale je to krásná vize. On si představuje tady z hlediska vládnutí tu společnost tak, že byla nějaká prebyrokratická éra, pak byla byrokratická éra, tak ta teď končí a tím, že vlastně kdokoliv bude mít k dispozici data o tom, co se děje na všech úrovních politicky. Můžete se podívat, co se děje u vás na zastupitelstvu, můžete se podívat, co se děje v parlamentu a tak dál, tak jste schopni postbyrokraticky vy sami rozhodovat. Vy sami můžete kontrolovat, nejsou to média, vy sami můžete kontrolovat, jak fungují ty zastupitelstva nebo jak funguje ta politika. A velmi podobně je pro Open Data nadšená administrativa Baracka Obamy. Takže vlastně i Spojené státy mají Open Data web nebo Open Data katalog a
dnes má ten Open Data katalog asi 30 zemí, včetně Keni nebo tuším Maroka. Česká republika je na nejlepší cestě ho mít, ale bude to ještě chvilku trvat. Tak, dostávám se k poslední fázi, a to je to, jak se ta datovážnost žurnalistika liší od té klasické, od té příběhové. Pomůžu si tady citátem novináře z Chicaga, který pak pracoval pro Washington Post, který říká, že denně se ztratí spousta důležitých informací jenom proto, že jsou publikovány v novinách nebo v televizi. Naráží tím na to, že v okamžiku, kdy něco publikujete, tak ta informace se možná zálohuje někam na disk, ale tam už nikdo nebude nikdy hledat. Klasická žurnalistika ty informace víceméně použitím zničí. Kdežto datová žurnalistika rozná ty data, uloží je v nějaké databáze veřejně přístupné, to jsou ta strukturovaná otevřená data, a ty data tam čekají na další kauzu. Další věc s tím, že vy pracujete s tvrdými daty, které potom vizualizujete, to znamená se statistikami, nejsou to tak jako příběh klasické žurnalistiky, tak jsou to opravdu data, tak vy oddělíte signál od šumu. V okamžiku, kdy se na nově dozvíte, že tam někdo boural někde, někoho, cokoliv, tak to je ten šum, to nejsou data, to je zbytečné, to vy nepotřebujete vědět, protože vy pokud nemáte osobní vztah k tomu, kdo boural, tak to je pro vás šum, to je zbytečné. Ale tvrdá data, pokud s nimi pracujete dobře, tak je ten signál. Další věc, tím, že pokud prezentujete tvrdá data pomocí vizualizací, tak je tam takzvaný wow efekt. Vy se podíváte na tu vizualizaci a zaprvé hned víte, nebo aspoň tušíte, co se tam děje, s tím se potom dá krásně manipulovat, ale teďka počítám s tím případem, kdy ten novinář chce opravdu fungovat jako novinář, nemanipuluje, a tím pádem jsou v tom emoce. A v okamžiku, kdy máte emoce jsou to, co je schopný proměňovat věci. Pokud to budete mít jenom jako statistický data, tak se na to podíváte, je to nějaká statistika, nějaká struktura, ano. Ale pokud tam máte vizualizaci, která působí emotivně, tak to je to, co ty média potřebují k tomu, aby dokázali potom za prvý přitáhnout čtenáře nebo diváky, a za druhé, aby potom ti diváci nějak to vnímali a třeba nějak s tím pracovali a nějak pokračovali v práci s těma datama. A další věc, to bylo vidět třeba na příkladu toho arabského jara. Ty vizualizace datové žurnalistiky fungují jako rozcestník. To médium má třeba, nebo Wikileaks, jo? Máte obrovskou spoustu příběhů, se kterými je potřeba nějak pracovat, ale jako jak to k těm lidem dostat? Nebo i když vy máte třeba o ty příběhy zájem, tak jak se k ním dostat? Právě proto jsou tam ty vizualizace, které vám zprostředkují potom ty jednotlivé příběhy přes nějaký úžasný rozcestník. Asi nejdůležitější věc, ty strukturované data a ty vizualizace ukazují souvislosti, pokud se s nimi dobře pracuje. Nejsou to ty jednotlivosti, není to ta bouračka. Ukáže vám to, kde všude se na D1 bourá a kolik tam bylo bouraček a kolik bouraček bylo v posledním roce a kolik bouraček bude za rok. A prostě je to schopný ukazovat trendy, je to schopný zachycovat trendy, je to schopný předvídat a tak dál. To znamená, posunuje to ty média zase o kousek dál. Ale nakonec stejně k té vizualizaci je potřeba doplnit text, protože až ten text vypráví příběh. Ta vizualizace vám třeba ukáže, má ta velký červený kolečko na D1, tak jako tady se hodně bourá, ale to povede tím textem, kolik tam bylo bouraček. Případně, když se dočtete potom o těch jednotlivých havárkách, tak tam už to funguje, tam už to má cenu. Takhle, myslím, že to byl zase Guardian, tak zveřejním příběhy britských i amerických vojáků zabitých v Afghánistánu a Iráku. A kromě těch koleček, který si tam projedete, tak to je jako fascinující, že jo? Tak tam potom máte příběh každého toho jednotlivého vojáka, co se mu stalo. A pak to funguje, že jo? Pak to je ten silný příběh. Ale vykřičník. Stejně jako klasické příběhy, tak i datová žurnalistika je schopná manipulovat ty data. Ty data můžete koupit z různých skutečností, můžete hledat data, které vlastně
vůbec nic neukazujou, jenom říkají to, co vy potřebujete, aby říkali. Tak. Jak to potom funguje? Teoreticky tohle je představa, jak v ideálním případě dělat do toho žurnalistiku. Měl by tam být někdo, kdo dokáže říct, co je kauza, co je problém, čím bychom se měli zabývat, co ta společnost chce, blablabla. A to je novinář, ten tam musí být na začátku. Musí tam být nějaký... Jedna alternativa jsou ta otevřená data. To znamená, ten novinář je sám schopný jít na vládní web a tam si to najít. Ale zatím je mnohem častější ta alternativa, že nějaký ajťák vám projede web a ty strukturovaný data stáhne, nebo prostě říká se tím skrejkovat, potahá ty data z různých částí webu. Další věc, nad těma datama by se měl, to je zase ideální případ, zamyslet statistik nebo sociolog a podívat se, které ty data jsou relevantní, co s tím koreluje a tak dál. Část, která je nutná, musí vzniknout vizualizace a to je tam možnost pro vás, pro všechny, kam se tady do tohohle zapojit. Musí tam být infografik, musí tam být někdo, kdo prostě ta data dokáže zpracovat do pěkné, ideálně interaktivní infografiky. Takových lidí je tady zatím jako největší nedostatek v Česku. Tohle je to, co chybí. Ten někdo, kdo by z toho udělal Flash, JavaScript, cokoliv. Karel Minařík, který tady bude, myslím, na konci dubna, tak vám bude vykládat o tom, jak potom funguje tato platforma, nebo minimálně jedna platforma na vizualizaci dat. No a na konci zase musí být někdo, kdo to celý poslepuje, kdo tomu doplní texty, kdo potvrdí, že je to kauza, zase novinář. Takže to jsou 4 lidi. To je ta ideální představa, že na datovou žurnalistiku jsou potřeba 4 lidi. Jak to funguje prakticky? V tom ideálním praktickém případě je to jeden člověk. Když jste Amanda Cox, tak prostě nepotřebujete nikoho dalšího, vy si zjistíte, co. Ono je teda hrozně tlustá, takže to není úplně ideální, jo? Jako člověk má asi problém nějaký, ale z tohohle pohledu ona ty data dokáže postahovat, ona zjistí, co je ta kauza, a zpracuje vizualizaci, kterou stran nikoho nikdy předtím nenapadla, jak by se s nima dalo pracovat, udělá to interaktivní a tak dál. No, ale prakticky většinou tohle takový lidi jsou třeba 2 nebo 3 na světě, jo, tady těhle ideální. Ale v tom reálním případě tam jako jsou schopni do toho žurnalistiku dělat víceméně 2 lidi. Musí tam být ten novinář a musí tam být ajťák. Ten ajťák musí mě vizualizovat. Když se setkávám tady s českýma redakcema nebo s lidmi, kteří mají zájem do toho žurnalistiku v Česku, tak si myslím, že ta reálná šance, aby se tady něco takového objevilo, tak je dostat k tomu takhle lidi. Co myslíš? No, 2 lidi, tak... Že peníze budou tak na ty 2 lidi, který... Tam je spíš o to, aby ten člověk byl taky šikovný. No a... Naštěstí, nebo taková věc, která může tady k tomuhle nemálo pomoct, tak je to, že spousta free nástrojů, který vám pomůžou potom, kromě toho, že za vás vytvoří tu infografiku, tak ji pak embednete do té stránky, zabalíte, takže vy... Dá se to dělat tak, že vy máte ty free nástroje a pomocí nich dokážete ukazovat, dělat ty vizualizace. V tom se dostanu za chvilku. Tak a to je poslední slide. Kromě těch médií, pro koho je tady tahle oblast hodně zajímavá, tak jsou neziskovky, protože tím, že média zatím nejsou schopní, nebo minimálně v Česku, nejsou schopní s těma vizualizacemi a pracovat nějak systémově, tak ten, kdo tady tohle ovládne, kdo tu vizualizaci dokáže udělat tak,
aby zaujala, tak má přístup do médií. Ten první příklad, který tady ukážu, tak jsou mapy hazardu. Je to už takový trochu klišé, propírám to všude, Matěj Holand to taky propírá všude, včera to bylo na Pečaku Ča, to je úplně aktivistické. Honzo Pospíšil, který tady bude taky přednášet, tak ten to dělal, tady tyhle mapy hazardu, dohromady ještě s jedním člověkem z Valeského Meziříčí. No, a je to věc, kterou dělala neziskovka, a jde tam o to ukázat, jak zoufalá je situace Česká vzhledem k hazardu. Takže tady, když se podíváte na tu mapu, tak se můžete podívat, v kterém městě je kolik, kolik heren legálních a kolik nelegálních. V Olomouci je jenom 23% heren nelegálních, to je mimochodem velmi malé číslo, které je to kolem 90%. A tuhle mapu vytváří lidi, tohle nevytvoří ty data k té mapě. Neříkám teďka tu mapu jako strukturu. Tu mapu jako strukturu to vytvořila ta neziskovka, ale ty data tam vkládají lidi. Je strašně jednoduchý si přes nějaký formulář tam najít ty herny, najít adresy a tak dále. Takže ty lidi tam nahážou herny a pak se podíváte, nebudu vysvětlovat z jakého důvodu, ale je to tam popsaný, kolik těch herny je nelegálních. Takže v centru Olomouce to vypadá zhruba takhle. Je to díky tomu, že vizualizace média zatím neumí, tak tady tohleto, v době, kdy to vzniklo před rokem a něco, tak to zapůsobilo jako bomba a dostalo se to do desítek médií, jsou o tom desítky článků a tak dál. A mám pocit, že i díky tady tomu se daří nějak ten hazard, nebo snad se podaří regulovat. A další příklad stejné skupiny, stejných provokatérů, komu patří Jižní centrum. Brněnská kauza Jižního centra, říká se, takže začnu tady tím předpokladem, říká se, že Jižní centrum patří vlastně těm politikům, kteří rozhodují o přesunu nádraží do Jižního centra, tak aby ty pozemky tam získaly hodnotu, že to nakoupili za levno a tím přesunem nádraží oni získají pozemky s obrovskou hodnotou. No a když si projedete rejstřík, tak zjistíte, komu ty pozemky skutečně patří. Kdybych to tady rozklikal, tak zjistíte, že to je přesně tak, jak se to říká, že tady tahle vizualizace to potvrzuje. Getonix například, tady tahle firma, která tam teďka vyjala, tak je navázaná přímo na ně a tak dál. Houpark Brno. Jo, tahle vizualizace dokáže přitáhnout lidi k tomu, aby si zjišťovali, jak to opravdu je. Jste zvědaví, jo, klikáte si tam na to, světa zelená a tak dál, a Jižní centrum městská akciovka. No a jeden z nejzajímavějších příkladů přímo pro novináře, jmenuje se to vizuální obchodní registr, ale je to i pro Česko. Když si kliknete, potom co se načte ta Java, tak můžete zjistit, jaký vazby má v podstatě kdokoliv, jaký obchodní vazby. A vás teďka poprosím, řekněte někoho, kdo by vás zajímal, někoho, kdo není z téhle kategorie. A já vám ho tam zkusím najít, tak schválně. Kapeláš Mandirka MBH. Ten má 4 firmy. A to jsou napojení docela překvapivě jenom 4 firmy. Tady se můžete podívat,
jaká firma, je to milion funkcí, nebudu to teďka předvádět, doporučuji, projďte si to doma v orsr.sk a je to nádherný nástroj, můžete si třeba projít, jak je to historicky, jak se to mění, tady tohleto, já tomu říkám corrupt art, je to nádherný. A to je ještě tady tohle slabý, jsou tam lidi, nebudu doporučovat, ale jsou tam prostě lidi, kteří mají těch firm desítky. Tak. A ještě jsem jednu věc přeskočil, které se teď vrátím. Co se týče, dám si reklamu, tohle je věc, kterou provozuju já s Michalem Bergem. Jo, ukradli jsme to Guardianu, tady tohle ten název a píšeme tam o otevřených datech, vlastně o data journalismu jako takovým. Snažíme se tam ukazovat i nástroje pro vizualizace a podobně, takže si nás můžete najít. Tak a já už končím tady s touhle prezentací a pustím ten film, koukám, jsem to trochu přetáhl, takže asi ho nestíháme teďka tady celý, ale ten odkaz budete mít tý prezentaci a doporučuji potom ten zbytek si dojet. Je to myslím si, hodně zajímavý. Tak.